Skutky, druhá kapitola, od 22. do 24. verše. Tam čteme toto bezchybné a neomylné Boží slovo. Apoštol Petr řekl: muži izraelští, slyšte tato slova Ježíše Nazareckého, muže dosvědčeného vám od Boha mocnými činy, divy a znameními, které Bůh uprostřed vás skrze něho učinil, jak sami víte. Tohoto muže vydaného podle ustanoveného úradku a předzvědění Božího jste skrze ruce bezbožníků přibyli na kříž a odstranili. Ale Bůh ho vzkřísil, zprostiv ho bolestí smrti, protože nebylo možné, aby byl od smrti držen. Hospodine, Pane Bože, Otče náš, který jsi v nebesích, my se toho dnešního rána toužíme sklonit před tvým majestátem a chceme ti děkovat a chceme tě oslavovat za to, že jsi se k nám, hříšným lidem, kteří se proti tobě zbouřili, sklonil v Pánu Ježíši Kristu. Děkujeme za to, že tvůj syn, Pán Ježíš, věčně existující druhá osoba tvé svaté trojice, přišel v těle na tento svět proto, aby nás vykoupil z našich hříchů, proto, aby nás ospravedlnil, proto, aby skrze něj jsme mohli mít věčný život, abychom mohli znát tebe, abychom mohli být jednoho dne u tvých nohou na celou věčnost. Bože, moc ti děkujeme za tvoji milost, děkujeme za to, že toho dnešního velikonočního rána si můžeme připomínat tu jedinečnou zprávu, že Pán Ježíš je skutečně vzkříšeným, že je vzkříšeným spasitelem, že je vzkříšeným beránkem Božím, že je naším vzkříšeným spasitelem, který nás vykoupil z našich hříchů, a my ti děkujeme za to, že můžeme nyní slyšet z tvého slova. Prosíme tě o to, aby si požehnal své církvi, ať už na tomto místě, nebo kdekoliv jinde, kde se bude tvé slovo kázat. A prosíme tě o to, aby tvá církev byla budována, mohla i skrze to dnešní kázání tady na tom místě být posílena, pozbuzena, případně usvědčena, tak jak každý jeden z nás potřebuje. Za to tě prosíme, pro tvoji věčnou slávu a pro slávu tvého jména. Amen. Můžeme se posadit. Když se řekne jméno Martin Luther, tak pravděpodobně většina z vás bude vědět, že Martin Luther je otcem reformace. Možná ale nebudete vědět, že předtím, než ho Pán Bůh ze své jedinečné milosti znovu zrodil a zachránil, tak Martin Luther procházel neskutečnými duchovními zápasy. Martin Luther si velice dobře ve svém životě uvědomoval, jak ohromně hříšným člověkem je, a uvědomoval si velice dobře, jak neskonale svatým je Bůh, kterého by měl uctívat a ke kterému by se měl modlit a ke kterému by měl přistupovat. Martin Luther také věděl, že jeho skutky nikdy nemohou stačit na to, aby se po nich jakýmsi obrazným způsobem vyšplhal do nebe, aby se vyšplhal do Boží přítomnosti. A Martin Luther prožíval neskutečné zápasy. Když se stal augustinským mnichem, když vstoupil do augustinského řádu, tak chodil ke zpovědi daleko častěji než jakýkoliv jiný mnich a trávil u zpovědi daleko více hodin než jakýkoliv jiný mnich. A je to právě kvůli tomu, že věděl, že jakýkoliv nejmenší hřích ho odlučuje od Boží přítomnosti. A tak je známo, že když přišel ke zpovědi, byl tam hodinu, dvě, tři, čtyři, pět kněží, jeho nadřízení, vždycky obraceli oči v sloup, když přicházel Luther, protože věděli, že to bude na celou noc. A Martin Luther, když odešel z té zpovědi, tak měl pokoj možná na 3-4 minuty, někdy na půl hodiny, jenom do té doby, než si vzpomněl, že něco zapomněl vyznat, že něco zapomněl knězi vyznat a zapomněl poprosit o odpuštění a šel zpátky a nenechal žádného z toho představených otců spát. A tak jednoho dne se vedoucí jeho kláštera rozhodli, že pošlou Luthera do Říma. Kam jinam poslat tohoto augustínského mnicha, který prožívá krizi své víry? Kam jinam ho poslat než do Meky náboženství, do rádoby svatého města, ve kterém sídlí papež se svými kardinály? A jeho představený otec si myslel, že když tam Luther přijde, že se bude cítit lépe. Bude na svatém místě. Bude ve městě svatého otce, pokloní se relikvím, vykoná několik kajícných obřadů, koupí si pár odpustků a zajisté se mu uleví a zajisté, až se vrátí k nám do kláštera, tak to všichni budeme mít jednodušší. Luther skutečně přišel do Říma,
viděl všemožné relikvie, větev z keře, ze kterého mluvil Bůh Mojžíšovi, lano, na kterém byl oběšený Jidáš, peníz, za který Jidáš zradil Ježíše, mléko, kterým Marie krmila Ježíše, dřevo z Ježíšova kříže, řetězy, kterými byl spoután apoštol Pavel, a všem těmto relikvím a mnoha dalším relikvím se společně s dalšími věřícími poctivě klaněl. A nejenom to, vrhl se také na kolenou na schody, které jsou nazývány La Scala Santa, svatými schody, které byly údajně přivezeny z Jeruzaléma. Měly to být údajně schody, na kterých Pilát soudil Pána Ježíše Krista před jeho ukřižováním, a Luther společně s dalšími podvedenými věřícími se vrhl na svá kolena, šplhal po těch schodech po kolenou a bylo mu řečeno, když se na každém schodě pomodlí Otčenáš, když každý z těch schodů políbí, tak si odčiní minimálně několik let v očistci. A Luther se vrhl na ty schody, po těch schodech lezl a pokoušel se, obrazně řečeno, po těchto schodech vylézt do nebe. Všechny tyto věci vykonal, ale stále neměl pokoj s Bohem. A ten důvod, proč neměl pokoj s Bohem, je, protože si uvědomoval, že jako hříšník se nemůže dostat do nebe skrze své skutky, že ze země nevede žádná cesta do nebe. Že skrze naše skutky a skrze naše snažení není možné vytvořit jakýkoliv most, jakýkoliv žebřík, který by dosáhl až k nebeským výšinám. A z boží milosti Pán Bůh ve své milosti, ve své dobrotě, ve své lásce zazářil tím skutečným a pravdivým evangeliem, biblickým evangeliem do života tohoto strápeného augustinského mnicha. A Luther z boží milosti zjistil, že spasení není na základě skutku, že není na základě toho, co on může vykonat pro Boha, ale je na základě toho, co Bůh vykonal pro hříšného člověka. Věděl a uvědomoval si, že se lidé svými skutky nemohou dostat do nebe. Tak jak to špatně vyjadřoval latinský překlad a tak jak to špatně a chybně učila římskokatolická církev tehdy, jak to učí římskokatolická církev i dnešního dne. Bylo to z boží milosti, když Luther vedle sebe položil latinský překlad a řecký překlad, kdy viděl v listu Římanům, že to není o tom, že svými skutky mu bude odpuštěno, ale že je to skrze skutky Pána Ježíše Krista, kdy je každý jeden člověk, který vloží naději v Pána Ježíše Krista, ospravedlněn. A přesně to bylo také hlavním důrazem toho prvního apoštolského kázání, jehož část jsme četli před malou chvílí. I apoštol Petr kázal mužům a ženám jeruzalémským a izraelským, kteří na den letnic stáli kolem něj v Jeruzalémě, že cesta do nebe nevede ze země nahoru, ale vede z nebe dolů. Že není možné, aby si kdokoliv zasloužil spasení svými vlastními skutky, ale ten jediný možný způsob, jak může člověk být znovu zrozen, je díky tomu, že Syn Boží sestoupil z nebe a že Syn Boží připravil cestu, která vede ze shora dolů, která vede z nebeských výšin k nám, hříšníkům, dolů. A to první, čeho bych byl rád, abyste si všimli v tom našem textu, který před námi leží v tom Petrově kázání, a budou to celkem tři věci. Ten první bod, ta první věc, ta první skutečnost, ta první neotřesitelná pravda, kterou Petr kázal lidem, kteří stáli kolem něj, potom, co Ježíš byl ukřižován, potom, co Ježíš byl vzkříšen a potom, co Ježíš byl vzat zpět do nebe, kde nyní sedí po pravici Boha Otce, je, že Bůh dosvědčil Pána Ježíše Krista jako Mesiáše. Muži izraelští, my čteme ve Skutcích 2.22, muži izraelští, slyšte tato slova, Ježíše Nazareckého, muže dosvědčeného vám od Boha mocnými činy, divy a znameními, které Bůh uprostřed vás skrze něho učinil, jak sami víte. A všimněte si, Petr klade důraz na to, že Hospodin, Bůh Otec, dosvědčil, že Ježíš je Mesiášem, že Ježíš je spasitelem světa, že Ježíš je tím jediným, kdo může usmířit hříšné lidi se svatým Bohem. Otázka je, jak to Bůh dosvědčil, a Petr nám na to dává odpověď. Je to skrze činy, je to skrze divy, je to skrze znamení. A všechny tyto jsou popisem božích zázraků. Jinými slovy, Petr říká, Bůh dosvědčil Ježíše jako svého syna, jako božího syna, jako mesiáše, jako zachránce, skrze zázraky, které mezi vámi vykonal. A to slovo činy by mohlo být přeloženo právě slovem zázraky,
a popisuje sílu a nadpřirozený charakter Ježíšových skutků, že? To, co Ježíš dělal, nebylo normální, bylo to zázračné, bylo to nadpřirozené, nebylo to z tohoto světa. A slovo divy nám ukazuje na úžas lidí, které Ježíšovy skutky vzbuzovaly v životě lidí, kteří byli kolem, byli v údivu, byli v úžasu. Nevěděli, kde se to bere, věděli, že něco takového není z Boha. A myslím si, že to byl Nikodém, který přišel za pánem Ježíšem a říká mu v noci, rabi, my víme, že to, co ty činíš, není z člověka, protože nikdo nic takového činit nemůže, není-li s ním Bůh, nepřichází-li v boží síle. A Ježíš konal znamení. Ty zázraky, které konal, byly také znamením, které ukazovaly lidem. Ten dlouho očekávaný Mesiáš, který má přijít, je Bohem oznámený, je Bohem předurčený a Pán Bůh nám dal mnoho ukazatelů na to, jak to bude vypadat, až přijde. A všechny ty věci, které ve svém životě dělal, jsou znamením o tom, že on je skutečně zachráncem světa, kterého Bůh zaslíbil. Tam, kde se narodil, to, co vykonával, to, co učil, to, co dělal, všechny tyto věci nám ukazují na to, že Ježíš je tím dlouho očekávaným spasitelem světa. Od Ježíšova zázračného početí až po Ježíšovo zázračné vzkříšení, všechny tyto věci jsou znamením o tom, kým Ježíš je. Uzdravoval nemocné, slepým vracel zrak, očišťoval malomocné, křísil mrtvé, chodil po vodě, měl nadvládu nad démony a každá jedna tato skutečnost je znamením o tom, že je skutečně Bohem, který ke svému božství přidal lidství. Nikdo nemůže dělat to, co dělal Pán Ježíš Kristus, aniž by v něm nebyla božská moc. A Pán Bůh ve své milosti, ve své dobrotě, po 3 roky dosvědčoval izraelským lidem, ale všem lidem v okolí, protože zpráva o Ježíši se roznesla široko daleko, že Ježíš je božským králem, který přišel vykoupit svůj hříšný lid, který sestoupil z nebe proto, aby svým životem a svojí zástupnou smrtí a svým vzkříšením zajistil to, co žádné lidské snažení zajistit nemůže. Jinými slovy, tam, kde se lidé snaží vyšplhat do nebe, stejně jako Luther po nějakém pomyslném žebříku, tam Pán Ježíš sestoupil a připravil cestu, která vede do nebe, skrze to, co on vykonal. A všimněte si, že ty činy a divy a znamení, o kterých zde Petr mluví a o kterých zde Petr svědčí, nebyly dělány někde v ústraní, kde by o nich nikdo nevěděl a kde by je nikdo neviděl, ale byly konány přímo mezi lidmi, že? Petr říká těmto izraelským lidem, byly konány mezi vámi, udělali je uprostřed vás, vy všichni jste jim dosvědčovali, vy všichni víte, že se ty věci staly. A byli konfrontováni jejich realitou stejně jako vy dnešního rána. I vy dnešního rána jste konfrontováni realitou skutků Pána Ježíše Krista. A je úplně jedno, že si říkáte, ale my jsme tam nebyli, my jsme je neviděli. Pán Bůh se ve své moudrosti rozhodl, že před 2000 lety dovolí některým lidem, aby tyto věci viděli, aby je zažili, aby je prožili. Dovolil ve své milosti, aby jeho apoštolové o těchto věcech vydali svědectví, aby ho zapsali. A boží svědectví před 2000 lety bylo, že lidem dovolil, aby tyto věci viděli, ale boží svědectví vám dnešního rána je, že o těch věcech slyšíte z božího slova. A to svědectví je stejně důvěryhodné, jako bylo důvěryhodné před 2000 lety. A přátelé, děti, vy, kteří nejste usmířeni s Pánem Bohem dnešního rána, pokud nepřijímáte svědectví boží, které jsme právě četli z jeho slova, pokud odmítáte tu pravdu, která je zaznamenána v božím slově, potom boží slovo říká, že z Boha děláte lháře. Pán Bůh promluvil, Pán Bůh nelže, Pán Bůh nemůže lhát, Pán Bůh je pravdou a Pán Bůh dosvědčil Ježíše Krista mnoha různými znameními a divy a zázraky jako svého syna, jako toho jediného, skrze kterého můžete být usmířeni s ním. A pokud jeho svědectví lidé nepřijímali před 2000 lety a nepřijímají ho dneska, tak to, co velice hlasitě říkají, i když možná neřeknou, jedno jediné slovo je, že Bůh je lhářem a že oni znají věci lépe než on. Pán Bůh promluvil, Pán Bůh vydal svědectví. Oči tý svědkové ho zaznamenali a Pán Bůh ve své moci ho zachoval a uchoval 2000 let, tak aby z toho dnešního rána mohli slyšet také vy. Drazí přátelé, i pro vás platí,
že Pán Bůh dosvědčil Ježíšovo božství. Nemusí se vám líbit, že vám je dosvědčeno jinak, než bylo dosvědčeno před 2000 lety, ale Pánu Bohu se to líbí. A Pán Bůh je tou finální autoritou a Pán Bůh je tím, který určuje pravidla hry. Já bych se nebál říci, že mnoha lidem, ne-li všem lidem, nevadí skutečnost toho, že Ježíš existoval. Ať už půjdete k muslimům, ať už půjdete k buddhistům, ať už půjdete ke svědkům Jehovovým, ať už půjdete do jakéhokoliv jiného falešného náboženství, ať už půjdete za nevěřícími lidmi, kteří nenávidí Boha. Ať už půjdete k jakémukoliv nespasenému historikovi, který dělá historii alespoň trošičku upřímně, alespoň trošičku vážně, pravděpodobně nikdo nebude mít problém s Ježíšovou existencí. To, s čím mají problém, je Ježíšovo božství. Ale Pán Bůh dosvědčil Ježíšovo božství. A lidé mají problém s Ježíšovým božstvím z jednoho prostého důvodu. Protože pokud je Ježíš Bohem, potom já jsem mu vykazatelným a potom já nemohu žít tak, jak já chci, ale musím se mu podřídit, protože jednoho dne přijde den, kdy mě Ježíš bude volat k vyúčtování, k zúčtování, k vykazatelnosti, jak k tomu, jak jsem naložil se svým životem. A lidé milují svůj hřích více, než milují Boha, který je stvořil. A neuvědomují si ve své hříšnosti, jak beznadějný život žijí, jak hrozný život žijí. A neuvědomují si, jak dobrý je Bůh a co všechno dobrého pro ně Pán Bůh připravil. Neuvědomují si, že Pán Bůh a Boží plán pro jejich život a Boží oslava v jejich životě je daleko lepší, než cokoliv, co si myslí o svém hříšném životě. A ten důvod, proč je to pro vás důležité, je, protože není jiné cesty. Není jiného způsobu, jak byste mohli přejít ze smrti do života. Není jiného způsobu, jak byste mohli být očištěni od svých hříchů. Není jiného způsobu, nemůžete jít do Říma, nemůžete jít na svatá místa, nemůžete se dost modlit, nemůžete dát dost peněz, nemůžete dost si odčinit svých hříchů. Je pouze jedna cesta a Pán Bůh dosvědčil, že tou cestou je Pán Ježíš Kristus, který řekl, já jsem ta cesta, já jsem ta pravda a já jsem ten věčný život. Ale všimněte si, že apoštol Petr po Ježíšově ukřižování a po Ježíšově vzkříšení a po Ježíšově nadnebezetí nemluví pouze o tom, že Bůh dosvědčil Ježíše Krista jako Mesiáše, ale pokračuje dál a ve 23. verši skutků 2. kapitoly ukazuje, že Pán Bůh také předurčil Ježíše jako Mesiáše. 23. verš 2. kapitoly Petr pokračuje dál a říká tohoto muže, vydaného podle ustanoveného úradku a předzvědění Božího, jste skrze ruce bezbožníků přibyli na kříž a odstranili. Co zde má Petr na mysli? O čem zde Petr mluví? A to, o čem mluví a to, na co poukazuje, je, že to, co se stalo s Pánem Ježíšem Kristem na Velikonoce před 2000 lety, nebyla náhoda. To, co se odehrálo, nebylo nějaké pochybení. Nebylo to, že Pánu Bohu se vymkly věci z rukou a že Pán Bůh něco přehlédl a že Pán Bůh udělal chybu a že místo toho, aby jeho Mesiáš usedl na jeruzalemský trůn, tak skončil na Golgatském kříži. To, co Petr říká, je, že to bylo součástí Božího plánu. Byl to ustanovený úradek Boží. Bylo to předzvědění Boží. To, že Pán Ježíš byl zrazen Jidášem v zahradě Getsemane před 2000 lety ten minulý týden. To, že byl Ježíš souzen nespravedlivým soudem, na který bylo přivedeno mnoho falešných svědků, to nebyla náhoda ani nehoda. To, že byl Ježíš vydán Židy do rukou Říma proto, aby byl ukřižován. To, že byl Ježíš rukami bezbožníků přibit na Golgatský kříž a byl odstraněn a byl zabit. Nic z toho nebyla náhoda. Na jedné straně to byl ohavný skutek lidí, kteří na tom měli podíl a oni nesou tu svoji vinu v těchto věcech, jsou za to plně zodpovědnými. A to je, kde Petr říká, vy jste odstranili toho spravedlivého, vy Židé jste prolili krev nevinného, vy jste opovrhli tím, který přinesl život a raději jste ho vydali na smrt. A vy za to budete jednoho dne nést spravedlivý soud, pokud nebudete činit pokání, pokud se od svých hříchů neodvrátíte a pokud nebudete prosit Boha za odpuštění z tohoto ohavného hříchu.
Ale Pán Bůh ve své milosti a ve své dobrotě a ve své moudrosti se rozhodl, že si použije hřích, tento ohavný hřích, ke své slávě. Na druhé straně všechny tyto zvrácené věci, to, že hříšní lidé přibyli krále slávy a krále života na kříž, byly součástí Božího plánu. To, že Ježíš bude vydán a popraven na Golgotském kříži, bylo plánem Boží Trojice již od věčné minulosti. Ještě předtím, než Pán Bůh stvořil tento svět, ještě předtím, než stvořil Adama a Evu, Pán Bůh se rozhodl ve svém trojediném bytí určit Pána Ježíše Krista, druhou věčně existující osobu Boží Trojice, jako beránka Božího, který přijde na tento svět, aby vylil svou krev, aby položil svůj život a tím usmířil hříšné lidi se svatým Bohem. A to je to, co znamená, že Ježíš byl vydán podle ustanoveného úrodku a předzvědění Božího. Bůh ho předurčil. Pán Bůh předurčil tyto věci. Pán Bůh je naplánoval. Pán Bůh je strůjcem historie. A historie se odehrává přesně podle jeho plánu. Na každém místě, s každým člověkem, ve všech věcech. A Pán Bůh určil, že svět bude zachráněn skrze Krista, že to bude způsob, jak se Bůh nejvíce oslaví a že v tom, že Ježíš přijde na tuto zem a zemře za nás hříšné, kteří v něj vložíme svoji naději, bude nejlépe zjevena Boží svatost, že? Boží svatost je zjevena v tom, že trestá hřích. Bude tam nejlépe zjevena Boží spravedlnost v tom, že Bůh nemůže nechat žádný hřích nepřehlédnutelný, že musí potrestat každý hřích a každého hříšníka. Ale bude tam také nejvíce zjevena Boží láska, Boží milost a Boží dobrota a Boží trpělivost v tom, že Pán Bůh dává svůj hněv a svůj spravedlivý soud sám na sebe v Pánu Ježíši Kristu a hříšným lidem, kteří si tento trest zaslouží, dává milost a daruje jim Ježíšovu dokonalou spravedlnost. A tak tím největším a nejdůležitějším tématem Velikonoc nejsou vajíčka. A jestli máte doma obarvená vajíčka a neuctíváte je a neklaníte se jim a neslavíte bohyni plodnosti, na vajíčkách natvrdo, které jsou nabarvené, není nic špatného, že? Ale Velikonoce nejsou o nabarvených vajíčkách, ale jsou o Ježíšově oběti na kříži. A tím nejdůležitějším není zajíček, který tato vajíčka přináší v některých zemích, ale beránek Boží, který přináší věčný život. Velikonoce nejsou ani o zítřku, o tom, že půjdete kluci někoho vyšlehat pomláskou. Velikonoce jsou o tom, že Pán Ježíš zemřel na Golgatském kříži a byl slavně, majestátně vzkříšen a skrze jeho smrt a vzkříšení my, hříšní lidé, můžeme být usmířeni s Bohem a jsme usmířeni s Bohem. A tady je ten důvod, proč to bylo důležité. Proč bylo důležité, aby Pán Ježíš přišel, proč bylo důležité, aby sestoupil z nebe, proč bylo důležité, aby ta cesta do nebe byla připravená z nebe. Ten důvod číslo jedna je, protože všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy, jak nám říká Římanům 3. kapitola 23. verš. A tím druhým důvodem, proč to bylo důležité, je, protože Římanům 6.23 nám říká, že odplatou za náš hřích je smrt. Všichni jsme zřešili, všichni jsme poskvrněni hříchem a všichni si za náš hřích zasloužíme smrt. Nikdo není schopen se ve svých hříších dostat do nebe. Ezechiel 18.20 to potvrzuje a říká, duše, která zřeší, zemře. Židům 9. kapitola 22. verš nám říká, že bez prolití krve není odpuštění hříchu. Někdo musí prolít svou krev, někdo musí položit život za život, proto aby my jsme byli vykoupeni. A přátelé, pokud jste hříšnými, vaše vlastní smrt nestačí na to, aby smila vaše vlastní hříchy, natož aby smila hříchy některých vašich blízkých. Židům 10. kapitola 4. verš nám říká, že krev kozlů a zvířat nemá moc nás očistit od našich hříchů, i když Bůh ustanovil ty zástupné oběti ve starém zákoně, kozly a beránky a nejrůznější další zvířata, tak nikdy nebylo zamýšleno, že krev těchto zvířat smije hřích Božího lidu, ale měl to být předobraz, měl to být stín těch skutečných věcí, na které oni poukazovali, a to je, že přijde Syn Boží, Ježíš Kristus, Spasitel světa, který prolije svou krev, protože krev kozu a zvířat nemá moc
plně smít naše hříchy. A tam, kde se Luther a další lidé snaží smít své hříchy svými dobrými skutky, nám Boží slovo v Izajášovi 64. kapitole 5. verši připomíná, že když přicházíme a obětujeme Bohu naše dobré skutky, tak před Pánem Bohem nejsou ani trochu dobré, ale jsou smradlavé, jsou schnilé, jsou hnusné, jako skrvavené šaty, na kterých je zaschlá krev, která smrdí. A proto Bůh Otec a Bůh Syn a Bůh Duch Svatý ve věčné minulosti ustanovali cestu záchrany, která nevede ze země do nebe, ale která vede z nebe na zem. Bůh neustanovil mnoho cest smíření, neotevřel mnoho dveří, nepřipravil mnoho cest, abyste se vydali po té, která je vám nejoblíbenější a která je vám nejpříjemnější a ve které se budete nejméně muset zbavit svého hříšného způsobu života. Pán Bůh připravil ve své moudrosti a ve své dobrotě pouze jednu cestu záchrany a ustanovil pouze jednoho prostředníka mezi svatým Bohem a hříšnými lidmi. A tím je, jak říká 1. Timoteovi 2. kapitola 5. verš, tím není nikdo jiný než Pán Ježíš Kristus. Je totiž jeden Bůh, jeden je také prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš. A to, co je na Božím plánu nádherné, je, že Bůh ve svém trojediném majestátu také určil, že Ježíšova oběť nebude za bezejmenou skupinu lidí. Pán Bůh ve své moudrosti určil a předurčil Ježíše jako tu jedinou možnou cestu, jako tu jedinou možnou oběť, která sejme hřích světa všech těch, kteří v něj uvěří. Ale na druhé straně Pán Bůh také předurčil to, že tato oběť není za nějakou bezejmenou, neforemnou, nekonkrétní skupinu lidí. Pán Ježíš nebyl obětí, která měla potenciál vykoupit nekonkrétní lidi, ale byl obětí, která skutečně vykoupila skutečné specifické stádo, stádo Boží. Všechny ty, které Bůh ve své milosti vyvolil, ty také předurčil a všechny ty, které předurčil, také oslavil a ospravedlnil. A to je to, co nám říká Římanům 8. kapitola 29. až 30. verš, neboť ty, které předem poznal, také předem určil, aby byli připodobněni obrazu jeho syna, tak, aby on byl prvorozený mezi mnoha bratřími. Které předem určil, ty také povolal, a které povolal, ty také ospravedlnil, a které ospravedlnil, ty také oslavil. A tak je to pro nás ohromná naděje, že když si připomínáme a vzpomínáme na to, že Pán Ježíš Kristus umíral na kříži, Tak jak se zpívá v jedné křesťanské písni, to naše jméno bylo vryto do jeho dlaní, naše jméno bylo vryto do jeho srdce. Pán Ježíš Kristus umíral za konkrétní lidi, které Bůh ve své moudrosti předem určil a předem vyvolil. A umíral za vás, pokud mu patříte. A nesl vaše hříchy, pokud mu patříte. A pokud budete činit pokání, potom umíral konkrétně za vás. Nebyla to nějaká neforemná skupina lidí, nebyli to lidé bez jména, kteří snad jednoho dne jeho přijmou, ale konkrétní lidi s jejich konkrétními hříchy a Pán Ježíš zaplatil za všechny jejich hříchy, za všechny vaše hříchy, konkrétně vaše minulé, přítomné i budoucí, pokud jste činili pokání a pokud jste v něj uvěřili. A proto již není žádného odsouzení, jak říká apoštol Pavel v listu Římanům v 8. kapitole v 1. verši, že nyní tedy není žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Proč? Protože Ježíš zemřel za ně, Ježíš splatil jejich dluh, Ježíš zemřel za jejich hříchy, Boží hněv byl vylit na Krista a proto pro tyto konkrétní lidi již není žádné odsouzení. Jsou smíření s Bohem, jsou usmíření s Bohem, jsou převedeni ze smrti do života, jsou nyní v Božím království a jsou Božími dětmi. A ten důvod, proč není žádného odsouzení, je, protože Ježíš skutečně fyzicky zemřel. Jeho život byl skutečně dán za ten náš. Ježíš skutečně prolil svou krev, skutečně vydal svůj život, skutečně byl odstraněn lidmi. Když budete studovat evangelia, když budete zkoumat to, co se odehrálo na Velikonoce, tak zjistíte, že římští vojáci mu nezlomili nohy. Že? To je to, co měli udělat,
proto aby ukončili trápení těch vězňů, kteří tam byli. Oni mu nezlomili nohy. Proč? Protože věděli, že je mrtvý. Místo toho, aby mu zlomili nohy, tak mu probodli bok kopím, s největší pravděpodobností mu probodli bok tím způsobem, že to zasáhlo až jeho srdce. To je proč vytekla voda a proč vytekla krev. A ujistili se o tom, že Ježíš je skutečně mrtvý, i když vypadal, že je mrtvý, i když tihleti profesionální popravčí si mysleli, že je mrtvý a nezlámali mu nohy, tak z nějakého důvodu, aby se ujistili, že skutečně mrtvý je, tak mu propíchli bok. A nejenom to, každý jeden z těch vojáků, kteří stáli na tom popravišti zvaném Golgota, zvaném Lebka, byli zodpovědnými a ručili svým vlastním životem za to, že vykonají to, k čemu byli posláni, že? A dneska v tom vězeňském systému, když nějaký voják nebo bachař nebo policista by nevykonal to, co měl konat a nějaký vězeň mu utekl, no tak možná dostane pokutu, možná dostane 1 rok, 2 roky, 5 let nebo 10 let. Římané ručili svým vlastním životem za to, že vykonají z vězni přesně to, co jim bylo určeno. Ta práce byla velice vážná. Že to je důvod, proč když apoštol Pavel je na lodi, která ztroskotá, tak ten setník chce pozabíjet všechny vězně. Proč chce pozabíjet všechny vězně? No protože kdyby někdo z nich přežil to ztroskotání a na tom ostrově mu utekli a on jich spočítal a jeden mu chyběl, byl by to jeho život, který by jeho nadřízený vyžadoval za život toho vězně, kterého on nepřivedl do vězení. A to je důvod, proč oni se chtějí ujistit o tom, že každý z těch vězňů, kteří jsou na kříži před 2000 lety, na těch golgatských křížích, je mrtev, protože pokud mrtví nejsou a pokud budou sundáni a pokud budou resuscitováni a pokud se na to přijde, my za to zaplatíme svým vlastním životem. A proto si je Pilát zavolal, proto oni museli vydat Pilátovi svědectví, protože Pilát se divil, že Ježíš je již mrtev, když si vyžádali jeho tělo. A vojáci přišli a dosvědčili, ano, je skutečně mrtev, můžeš to tělo vydat. Ježíš skutečně zemřel, byl skutečně odstraněn lidmi, Bůh ho skutečně vydal a Židé ho skutečně skrze Římany, římské ruce, odstranili. Ale tím nejhorším nebylo Ježíšovo fyzické utrpení, které začalo v Getsemane, že? Kde pán Ježíš, náš pán a spasitel, prožíval tak ohromnou agónii, tu noc, kdy byl zrazen, noc před jeho ukřižováním, kdy na něj doléhala ta tíha toho, že hříchy všech těch, které přišel, aby vykoupil, budou zítřejší den vloženy na něj. Kdy pouze na něj nebudou vloženy, ale kdy Ježíš bude stotožněn s jejich hříchem a bude v nějakém pro nás nepochopitelném smyslu učiněn hříchem. Všechny tyto věci dopadají na našeho drahého spasitele, Pána Ježíše Krista. A Ježíš prochází ve svém lidství tou skutečnou a pravdivou lidskou agónií, která je tak ohromná, že potí krůpěje krve. A tím nejhorším nebylo, že ho všichni v Getsemanské zahradě opustili, když se pár hodin předtím chvástali v tom, jak i kdyby ho všichni opustili, oni ho neopustí. Tím nejhorším nebylo, že tu noc ho falešně obviňovali a přicházel jeden falešný svědek za druhým a vymýšlel lži. Tím nejhorším nebylo, že byl přehazován mezi Pilátem a Herodem a dělali si z něj legraci a pohrdali jim. Tím nejhorším nebylo, že byl byt holý a že ho mlátili pěstmi, že si z něj vojáci dělali legraci a že mu trhali vousy. Tím nejhorším ani nebylo, že byl bičován 9 ocasou kočkou, která byla římským nástrojem, mučícím nástrojem, který měl 9 pruhů kůže a na konci té kůže byly kousky buď kostí, nebo kousky železa, nebo kousky zla, které byly učiněny proto, když vás někdo šlehne tímto bičem, aby se ty konce té 9 ocasé kočky zaryly do vašeho těla a když ten voják tímto bičem trhl, aby vám to vyrvalo kus těla. A ta bolest byla skrušující. Je nepopsatelná. Byla enormní, byla ohromná. Ale ani to nebylo tím nejhorším, co Ježíš prožil. Tím nejhorším nebylo ani, když potom vzali trnovou korunu a nasadili mu ji na hlavu.
Tím nehorším nebylo, když vzali purpurový plášť a nasadili mu ho na jeho skrvavená, do masa rozedřená záda, jenom proto, aby se ta látka vsákla do těchto rán, jenom proto, aby za malou chvíli tu látku znova strhli a způsobili mu další bolest. Tím nejhorším nebyla ani jedna z těchto věcí. Tím nejhorším, co Pán Ježíš Kristus na Golgotském kříži vytrpěl, bylo, že na něj byl vylit boží hněv pro váš hřích. Boží hněv pro vaše hříchy. Každého jednoho z vás, kteří jste z jeho milosti znovu zrození. To, co bylo daleko horší než jakákoliv fyzická bolest, byla ta duchovní bolest, kterou Ježíš prožíval, když na něj byl vylit boží spravedlivý soud v plné síle. V plné síle za všechny ty, které přišel zachránit, za všechny jejich hříchy. Proč? Proto, aby ani jeden z nich nemusel okusit ani jednu kapku božího hněvu. A boží hněv byl na Pána Ježíše Krista vyléván po 3 dlouhé hodiny, ve kterých se země zatměla, ve kterých nějakým způsobem Pán Bůh odvrátil svou tvář. Ne, že Bůh Otec byl odvrácen a oddělen od Boha Syna, protože Bůh je všudy přítomný, ale Pán Bůh musel ve své svatosti odvrátit svůj pohled od svého Syna, který je nyní stotožněn s vaším hříchem. A jeho spravedlivý soud je vyléván na něj pro vaše hříchy. On je ten jediný spravedlivý, který byl potrestán tímto způsobem. A boží hněv, který je na něj vylit, je boží reakcí pro naše neposlušnosti. Pán Bůh je dobrým a čistým a svatým Bohem. Pán Bůh je světlem a není v něm žádná tma. A Pán Bůh se spravedlivě hněvá kvůli tomu, že lidé překračují jeho zákon. Pán Bůh je kvůli lidskému hříchu, kvůli vašemu hříchu dnešního rána, pokud váš hřích nebyl usmířen skrze Pána Ježíše Krista, rozpálen do běla. Lidé někdy mají představu, že Pán Bůh je starým dědečkem, který je někde v nebi a hraje tam na harfičku a je takovým tím starým dědečkem, který je sentimentální a který je senilní a kterému to už nemyslí a který zapomíná a který přehlíží. Ale Pán Bůh je králem vesmíru, Pán Bůh je stvořitelem vesmíru, Pán Bůh je spravedlivým soudcem a Pán Bůh je dnešního rána rozpálen do běla kvůli tomu, že vy jako z jeho stvoření uctíváte veškeré modly, vámi samotnými počínaje, penězi, prací, dětmi, rodinou, sexem, intimností, jídlem, čímkoliv jiným konče a používáte jeho stvoření a uctíváte jeho stvoření místo toho, abyste uctívali jeho. Pán Bůh je rozpálen svým spravedlivým hněvem na každého jednoho hříšníka, který není usmířen skrze Pána Ježíše Krista s ním dnešního rána. A pokud se neodvrátíte od svých hříchů, pokud nebudete činit pokání, pokud neuvěříte Bohu, že jeho svědectví je pravdivé, pokud dál budete z Boha dělat lháře, potom ten hněv boží, který byl vyléván na Pána Ježíše Krista po 3 hodiny, na vás bude vyléván celou věčnost. Protože Ježíš je Bohem a Bůh může zaplatit za všechny hříchy všech těch, které přišel zachránit ve 3 hodinách. Ale vy toho schopní nejste. Na vás bude vyléván boží hněv celou věčnost. A to není strašení peklem, to není strašení nějakým utrpením, to je realita dnešního života. Ale je tady také ta dobrá zpráva. A tou dobrou zprávou je, že Bůh ve své milosti se rozhodl, že trest mnohých veme na sebe. Nemusel, neměl žádnou povinnost, nikomu z vás ani mě nic nedlužil, ale ve své dobrotě a ve své milosti a ve své lásce se rozhodl, že i když měl všechny lidi do toho posledního poslat do věčného odloučení v pekle, tak se rozhodl, že některým zjeví svoji lásku a svoji milost. A to, co čteme v listu Židům v 9. kapitole 28. verši, tak i Kristus, když byl jednou obětován, aby vynesl hříchy mnohých.
Pán Ježíš byl obětován za hříchy mnohých, byl obětován za hříchy těch, které přišel zachránit, za hříchy těch, které Bůh předem určil, které Bůh předem vyvolil. A Bůh ve své spravedlnosti nemohl přehlédnout hříchy těch, kteří v něho uvěří. Někdo musel zaplatit, na někoho musí být vylit Boží hněv, není to taky. A to je stejný způsob, jakým to funguje i u lidských soudů, že? Když přijde nějaká exekuce a soud vás odsoudí k tomu, že je potřeba zaplatit 500 000, tak je jedno, jestli to jde z vaší kapsy, nebo to jde z kapsy vašeho táty, nebo z kapsy vašeho příbuzného, nebo z kapsy kohokoliv jiného. Někdo musí zaplatit 500 000. A buď to budete platit vy, anebo to zaplatí Pán Ježíš. To jsou ty jediné dvě možnosti. A Pán Bůh za tímto účelem předurčil Ježíše jako Mesiáše, aby zaplatil za hříchy mnohých. A to je ten jediný způsob, jak čteme v Římanům 3. kapitole 26. verši, jak Pán Bůh může být tím spravedlivým, který ospravedlňuje. Římanům 3.26, takže sám je spravedlivý a ospravedlňuje toho, kdo žije z víry Ježíšovi. Jak je možné, že ty, bratře, nebo ty, sestro, můžeš odejít a být ospravedlněn, když jsi neplatil za své hříchy? Jak je možné, že můžeš získat a můžeš být na věčnosti s Bohem, když jsi hříšníkem, který neplatil za své hříchy? Jak je možné, že Bůh toto může udělat a pořád být nazývaný spravedlivým Bohem? Protože tvůj trest snesl Pán Ježíš Kristus, protože tvůj trest byl vložen na Pána Ježíše Krista. To je ten jediný možný způsob, jak může být Bůh spravedlivým, který ospravedlňuje toho, kdo žije z víry Ježíšovi. Ale dávajte dobrý pozor, naší radostí není pouze, že Pán Ježíš Kristus zaplatil na Velikonoce, na Golgatském kříži za naše hříchy. Naší jedinečnou radostí, obzvláště toho dnešního velikonočního rána, ale každého nedělního rána, při kterém se scházíme na tomto místě jako církev Pána Ježíše Krista, je, že Pán Bůh vzkřísil Ježíše jako Mesiáše. Pán Bůh vzkřísil Ježíše jako Mesiáše a to je ten třetí finální bod, který vidíme v našem dnešním textu. 24. verš, ale Bůh ho vzkřísil, zprostiv ho bolesti smrti, protože nebylo možné, aby byl od ní držen. Slyšíte to? A zkuste se vžít do té situace těch Izraelců a těch lidí, kteří žili v Jeruzalémě před 2000 lety. Jsme v době zhruba 2 měsíce potom, co Ježíš byl ukřižován, zhruba 2 měsíce potom, co Ježíš byl vzkřísen, nějakou dobu potom, co Ježíš byl vzat do nebe. A Petr káže lidem, kteří viděli Ježíše, jak pochoduje Jeruzalémem. Viděli Ježíše, jak nese svůj kříž. Viděli Ježíše, jak pod tíhou toho kříže, po tom, co jeho tělo bylo zkrušené všemi těmi ranami, které na něj dopadly ještě před ukřižováním, jak klesl na něj a jak římští vojáci vzali Josefa z Arimatie a přikázali mu, ty vem jeho kříž a ty ho odnes na Golgotu. A Ježíš šel za ním a všichni tyto lidé tomu svědčili. A lidé viděli Ježíše, i když jeho učeníci byli rozprchnuti a byli schováni a báli se, že budou těmi dalšími, kteří budou ukřižováni hned vedle Ježíše. Zatímco se jeho učeníci schovávali, všichni ostatní lidé pro tu velkou podívenou, kterou takovéto ukřižování bylo, stáli kolem Golgaty a viděli Ježíše, jak tam trpí. A Petr těmto lidem a jejich dětem a jejich příbuzným a těm lidem, kteří jsou kolem, dosvědčuje, že Bůh vzkřísil právě tohoto Ježíše. Právě tohoto Ježíše, kterého oni skrze ruce Římanů ukřižovali. Právě toho Ježíše, který byl vložen do skalního hrobu. Že tohoto Ježíše fyzicky vzkřísil z mrtvých. Že ho zprostil bolesti smrti, protože nebylo možné, aby ho smrt udržela. A Pán Ježíš opravdu zemřel, ale Pán Ježíš byl také opravdu fyzicky vzkříšen třetího dne. A my čteme v Matoušovi 28. kapitole v 1. až 6. verši, Matouš 28.1-6. Po sobotě, když už svítalo, na první den týdne přišla Marie Magdalská, ta druhá Marie, aby se podívali na hrob. Že? Tu pasáž znáte, my jsme ji četli s našimi dětmi včera. Po sobotě, když už svítalo na první den týdne, přišla Marie Magdalská, ta druhá Marie, aby se podívali na hrob.
Čekali, až skončí sabat, čekali na to, až budou moci být, čekali na to, až budou moci přijít k hrobu a báli se, kdo jim odvalí kámen, říkali si, jak to uděláme, jsou tam Římané, hrobě zapečetení, jak to uděláme, aby jsme se do hrobu dostali, jak to uděláme, abychom mohli dobalzámovat Pána Ježíše Krista, abychom mohli přidat ještě ty další balzámovací prostředky na to jeho tělo a přišli, aby se podívali na hrob a hle, nastalo veliké zemětřesení. Věci se neodehrávaly tak, jak oni předpokládali. Hle, nastalo veliké zemětřesení. Proč? Neboť Pánův anděl sestoupil z nebe, přistoupil a odvalil kámen a posadil se na něm. Jeho vzhled toho anděla byl jako blesk a jeho roucho bílé jako sníh a strachem z něho se strážci roztřásli a zůstali jako mrtví. Ti ohromní římští vojáci, ze kterých se všichni třásli, kterým všichni ustupovali, o kterých všichni utíkali, se kterými nikdo nechtěl mít nic společného, protože byli těmi nejsilnějšími z nejsilnějších, protože byli těmi nejbrutálnějšími z brutálních, ti nyní leží na zemi, ti se nyní třesou. Proč? Protože je zde generál Boží armády, protože je zde nyní anděl Boží, který přišel, aby otevřel hrob. Přátelé, ten anděl nepřišel proto, aby otevřel hrob k tomu, aby Ježíš mohl být ven, ale proto, aby učedníci mohli vstoupit dovnitř. Pán Ježíš nepotřeboval anděla při jeho vzkříšení, aby otvíral hrob. Pán Ježíš nemusel sedět vevnitř a ťukat a říkat, prosím vás, puste mě ven. Pán Ježíš, jeho tělo bylo oslaveno, jeho tělo bylo nyní oslaveno a učiněno nebeským a může procházet s dmy, tak jak čteme následně v evangelích. Je to skutečně jeho tělo, které bylo skutečně vzkříšeno. Jsou na něm stále ty znamení ukřižování, na jeho boku je stále ta jizva, stále jí, že? Říká svým učeníkům, nejsem duch, což pak duch jí, což pak duch má tělo a maso. Ale jeho tělo je oslavené, je nebeské, už nepodléhá smrti, už nepodléhá žádné korupci a může se přemisťovat z místa na místo. A tak ten anděl neodvalil kámen od hrobu, proto aby Ježíš mohl být ven, ale proto, aby jeho učeníci mohli vejít dovnitř, aby mohli vidět, že jejich pán je skutečně vzkříšen. A strážci, když viděli anděla, tak se roztřásli, zůstali jako mrtví, nevědí, co mají dělat, byli naprosto bez sebe. A anděl promluvil k ženám v 5. verši Matoušova evangelia 28. kapitole. Ty ženy, které se bály stejně jako ti muži, jim anděl říká, vy se nebojte. Vždyť vím, že hledáte Ježíše, toho ukřižovaného. Není zde, neboť byl vzkříšen, jak řekl. Pojďte a podívejte se na místo, kde ležel Pán. A tak to Ježíšovo vzkříšení je největším a nejlepším důkazem Ježíšova božství. Ježíšovo vzkříšení je Božím důkazem toho, že Ježíš je skutečně Mesiášem. Pokud chcete odstranit křesťanství z této země, pokud chcete křesťanům vzít jejich naději, pokud chcete ukázat, jak křesťanství je nesmyslné a bláznivé, stačí k tomu jedna jediná věc. Dokažte, že Pán Ježíš Kristus nebyl vzkříšen, protože pokud Kristus nebyl vzkříšen, potom křesťané jsou těmi největšími blázny, kteří chodí po téhle zemi. Protože křesťanství není o filozofii, křesťanství není o učení Ježíše Krista, křesťanství není o tom, že následujeme nějaký dobrý příklad, křesťanství je o tom, že Ježíš Kristus je Syn Boží. A pokud nebyl vzkříšen, potom není Synem Božím, a pokud nebyl vzkříšen, potom ten věčný život, který zaslibuje nám, nemá šanci nám dát, protože neměl dostatek moci na to, aby vůbec on byl vzkříšen. A my jako křesťané, pokud Kristus nebyl vzkříšen, jsme těmi největšími ubožáky a to jediné, co jakýkoliv člověk musí na tomto světě dokázat, je, Ježíš nebyl vzkříšen proto, aby vzal vítr z našich plachet, proto, aby zrušil křesťanství a proto, aby ukázal, jakými hlupáky křesťané jsou. Ale Ježíšovo vzkříšení je historickým faktem. A nejenom, že je historickým faktem, ale Ježíšovo vzkříšení je Božím svědectvím. A opět, vám se to nemusí líbit. Vy můžete říkat, ale vy křesťané, vy obhajujete Ježíšovo vzkříšení Biblií a Biblií tady to a Biblií tamhle to a jsou to kruhové argumenty a takovéto argumenty a tamhle ty argumenty a to nemůžete dělat. Můžeme. Protože Bůh je živým Bohem
A protože Bůh promluvil a Bůh má právo na to vydat svědectví o tom, kým on je a co dělá a kým byl Pán Ježíš Kristus. A Pán Bůh má práva a žádný z vás nemá právo na to přikazovat Pánu Bohu, jak by měl vydat svědectví o svém synu, Pánu Ježíši Kristu. Na konci dne jsou to vaše ústa, která budou zacpána a každý jeden z vás bude muset vyznat, že on měl pravdu, že on byl pravdivým a každý jeden z vás bude muset vyznat svým vlastním jazykem, že Ježíš je Pán. Stejně skončit v pekle. To, že vyznáte jednoho dne Ježíše jako Pána, neznamená, že budete jednoho dne zachráněni. Ale všichni lidé, kteří budou v pekle pro své vlastní hříchy, jednoho dne budou konfrontováni a budou stát před vzkříšeným Ježíšem Kristem a vyznají, že on je skutečně Pánem, ale bude již pozdě. A Pán Bůh dokázal, že Ježíš je spasitelem, že je skutečně Bohem v Ježíšově vzkříšení. A vám o tom vydal svědectví ve svém slově, které ve své moci zachoval 2000 let, abyste o tom mohli slyšet i dnešního rána. To je Boží svědectví. To je jeho důkaz. To je to, co Bůh udělal. A Ježíšovo vzkříšení je také jedinečným důkazem, že Bůh byl spokojen, uspokojen s Ježíšovou obětí. Ježíšovo vzkříšení je Boží pečetí a Božím stvrzením toho, že Ježíš udělal všechno, co bylo potřeba vykonat pro vaše spasení. Už nemusíte jít do Říma jako Luther. Už se nemusíte klanit nějakým relikvím, už nemusíte chodit ke zpovědi, už nemusíte se modlit Otčenáše, nemusíte se modlit Růženec, nemusíte dělat tady to a nemusíte dělat tamhle to, protože Ježíš splatil vše. A to, že Ježíš splatil vše, bylo dokázáno jeho vzkříšením. Není, co bychom k tomu přidali. Ježíšovo vzkříšení je také zárukou vašeho budoucího vzkříšení. Věděli jste to? V 1. Korinským 6. kapitole ve 14. verši apoštol Pavel píše a Bůh i Pána vzkřísil a vzkřísí i vás svou mocí. Tak jak byl vzkříšen Ježíš, tak budete vzkříšeni i vy. Vzkříšení Ježíše Krista je důkazem, že smrt byla poražena smrtí Krista. Vzkříšení Ježíše Krista je důkazem, že ve smrti Krista nalezla smrt svou vlastní smrt. Jak to vyjádřil jeden autor, smrt smrti ve smrti Krista. To je to, co se odehrálo na Golgatském kříži. Smrt zemřela díky tomu, že Ježíš zemřel. Smrt smrti ve smrti Krista. Ježíšovou smrtí zbavil Pán Ježíš smrt její moci. A to je, proč se jako jeho učeníci již smrti nedobojíme, že? My se nebojíme smrti, my víme, co nás čeká po smrti. My víme, že budeme vzkříšeni, my víme, že ve smrti přecházíme, nebo skrze smrt, skrze dveře smrti, přecházíme do věčného života. A proto se apoštol Pavel raduje v 1. listu Korinským, v 15. kapitole 55. verši, když radostně říká, kde je smrti tvé vítězství? Kde je smrti tvé vítězství? Kde je smrti tvůj osten? Osnem smrti je hřích a mocí hříchu je zákon, ale Ježíš zaplatil za naše hříchy. Ježíš naplnil Boží zákon a smrt již nemá žádnou zbraň. Ježíš svou smrtí zabil smrt. A smrt pro křesťany není něčím, čeho se bojíme. Smrt pro křesťany není něčím, z čeho máme strach. Smrt je tím druhým nejlepším, co se nám na téhle zemi může stát. Věděli jste to? Někdo si myslí, že to je manželství? Není. Někdo si myslí, že tím nejlepším, co na téhle světě se vám může stát, je, že budete mít miminko, holčičku, malou Adel. Nevíme jméno. Ale není. Tím nejlepším, co se vám na téhle zemi může stát, je, že budete adoptováni do Boží rodiny, že budete znovuzrozenými, jinak řečeno ospravedlněnými, jinak řečeno znovuzrozenými, nebo jakkoliv jinak to chcete nazvat. A tím druhým nebo možná třetím nejlepším, co se vám může stát, je, že zemřete. Protože skrze smrt vstupujete do přítomnosti Boží a budete s Kristem. Tím jediným na téhle zemi, co je lepší než vaše smrt, je, že Pán Ježíš se vrátí a přijde vytržení a veme svou církev k sobě a vy nebudete muset projít skrze smrti dveře, ale vaše tělo bude proměněno rázem, jak se píše v 1. listu Tesalonickým. Ale my se nebojíme smrti. Proč? Protože Ježíš
zbavil smrt její moci. A bez Ježíšova vzkříšení by byla jeho smrt pouze hrdinskou smrtí ušlechtilého mučedníka, že? Kdyby Ježíš zemřel a zůstal v hrobě a vy byste se mohli jít klanět jeho kostem i nyní po 2000 letech, tak jeho smrt bez jeho vzkříšení by byla pouze hrdinskou smrtí ušlechtilého mučedníka, který byl pouze trochu lepším člověkem než jste vy a já. A to jediné, co dokázal, bylo, že nám dal příklad obětující se lásky. Bez Ježíšova vzkříšení by byla Ježíšova moc pouze žalostnou smrtí šílence, jak to vyjádřil jeden autor, který si upřímně myslel, že je Bohem, ale vzhledem k tomu, že zůstal v hrobě, tak všem jasně dokázal, že nebyl. Bez Ježíšova vzkříšení by byla Ježíšova smrt pouze popravou podvodníka lháře, který tvrdil, že je tím jediným, kdo může dát lidem věčný život, ale nebyl schopen sám sebe vzkřísit z mrtvých na to, aby vzkřísil své následovníky. Ale Pán Bůh Ježíše vzkřísil. Ve 24. verši Bůh ho vzkřísil, zprostiv ho bolesti smrti, protože nebylo možné, aby byl od smrti držen. Smrt nemohla Ježíše udržet, protože Ježíš, stvořitel světa, je mocnější než smrt. A v Janovi 11. kapitole 25. verši Ježíš řekl, já jsem vzkříšení i život. Já jsem ten, který přemohl smrt, já jsem ten, který má klíče od smrti. A smrt nemohla Ježíše také udržet kvůli božskému záměru, protože božím plánem a boží vůli je, aby také ty, které předurčil a ty, které povolal, ty, které adoptoval do své rodiny, tak aby s ním byli na celou věčnost. A proto, aby mnoho z vás bylo s Bohem na věčnosti, tak budete muset projít smrtí. Ale Ježíš musel projít smrtí první, Ježíš musel porazit smrt, Ježíš musel připravit vítěznou cestu skrze smrt. A to je to, co čteme v 1. listu Korinským 15. kapitole 20. verši, avšak Kristus vstal z mrtvých prvotina těch, kdo zemřeli. V Janovi 14, 19, protože já žiji, také vy budete žít, protože já jsem přemohl smrt, proto i vy ji přemůžete, ne z vašeho vlastního snažení, ne z vašich vlastních skutků, ale díky tomu, co jsem já vykonal. A to Ježíšovo vzkříšení bylo dosvědčeno očitými svědky, že? My jsme to četli, myslím, i v tom našem velikonočním čtení. Bylo dosvědčeno ženami, které se s ním setkali u prázdného hrobu. Potom, co Ježíš byl vzkříšen, některé z těch žen zůstaly u hrobu a naříkali, kde je to tělo Pána Ježíše Krista a byla tam nějaká osoba, oni si mysleli, že to je zahradník a říkají, pane, kam si dal Ježíšovo tělo? Pane, jestli ukradli Ježíšovo tělo, řekni nám, kde je a my ho půjdeme vzít a my ho znovu pohřbíme. A Pán Ježíš řekl Marii Marie a ona ho rozpoznala, že? Protože když Ježíš řekl Marie, tak to bylo jiné, než když kdokoliv jiný řekl Marie. A Marie rozpoznala jeho hlas a Marie uslyšela to líbezné, to nádherné zvolání jeho jména a uviděla Ježíše vzkříšeného. Ježíšovo vzkříšení bylo dosvědčeno také jeho učedníky, včetně nevěřícího Tomáše. Pamatujete na to, co se odehrálo po Ježíšově vzkříšení? Pán Ježíš se zjevil jeho učedníkům, ale jeden z nich tam nebyl. Že? Tomáš měl zrovna něco jiného na práci, možná šel zrovna nakoupit, možná šel zrovna zavolat své manželce nebo cokoliv jiného, když se Ježíš zjevil uprostřed jeho učedníků, kteří byli za zavřenými dveřmi. A když potom Tomáš přišel z nákupu nebo odkudkoliv se vrátil, tak mu všichni říkají, my jsme viděli Krista, my jsme viděli vzkříšeného Ježíše, byl zde s námi. A Tomáš řekl, co? V Janovi 20. kapitole 25. verši, pokud neuvidím stopu hřebů v jeho rukou a pokud nevložím svůj prst na místo hřebů a svou ruku do jeho boku, neuvěřím. A to by byla přesně reakce každého jednoho z nás, že když si nešáhneme, dokud nevložíme náš palec do jeho boku, tak neuvěříme těmhle těm věcem. I když všech vás 10 jste ho viděli, neuvěřím. A my čteme v 26. verši, po 8 dnech byli jeho učeníci opět uvnitř a Tomáš s nimi. Ježíš přišel zavřenými dveřmi, že? Má to oslavené tělo a zamčené dveře už mu nedělají problém. Postavil se do prostřed nich a řekl pokoj vám. A potom se podíval na Tomáše. Potom se podíval na Tomáše a řekl Tomášovi, vztáhni svůj prst sem a pohleď na mé ruce.
stáhni svou ruku a vlož ji do mého boku, ať nebuď nevěřící, ale věřící. Jaká byla reakce Tomáše? Tomáš mu odpověděl slovy: můj Bůh a můj Pán. Pán Ježíš se následně zjevili 500 bratřím najednou, že? V prvním listu Korinským 15. kapitole čteme, dále se zjevil více než 500 bratřím najednou, většina z nich doposud žije, říká apoštol Pavel, někteří však již zemřeli. A muži, bratři, sestry, vy, kteří jste Pánu Ježíši Kristu, každý jeden znovuzrozený člověk je dalším a dalším a dalším svědectvím o tom, že náš Spasitel je živý, protože proměnil i váš život. Není to tak? I vy jste chodícím svědectvím o tom, že Ježíš žije, protože pouze živý Spasitel mohl změnit vaše životy. Hřích, který jste milovali, nyní nenávidíte. Boha, se kterým jste nechtěli mít nic dočinění, tak nyní ho milujete a následujete. Nejste dokonalými, nejste bezhříšnými, ale váš hřích vám není jedno a Duch Boží dosvědčuje vašemu duchu, že skutečně patříte Pánu Ježíši Kristu, pokud vám Bůh dal tu milost, že jste rozpoznali, že on je svatým Bohem, vy jste velkými hříšníky a tím jediným spasitelem je Pán Ježíš Kristus. A tak my se dnešního rána radujeme z toho, že Pán Ježíš se stal zástupnou obětí za všechny ty, kteří v něj uvěří. Chválíme Pána Boha za to, že vzkřísil Ježíše Krista pro naše ospravedlnění. Radujeme se z toho, kým Bůh je. Radujeme se z toho, co pro nás Pán Bůh vykonal. Ale já se nemůžu ubránit i toho dnešního rána, bychom zakončili tím, že se pokusíme nějakým způsobem tyto věci aplikovat do našich životů, že? Pokaždé, když čteme Boží slovo, pokaždé, když slyšíme Boží slovo, ať už je to na nakázání, ať už je to, když čtete doma Bibli sami, nebo se svými dětmi, nebo s vaší ženou, tak by to nikdy nemělo být jenom o tom, že jsme něco přečetli, zavřeli a odešli, ale že jsme přečetli a ptali jsme se Pána Boha: Pane Bože, jak chceš, abych na základě tohoto slova žil? Je tam nějaký příkaz, který bych měl naplnit, je tam nějaké varování, je tam nějaké pozbuzení, nějaký slib, kterého se mohu chytnout. Bože, jak chceš, abych na základě tvé zjevené vůle nyní žil. A to je přesně to, co každý jeden z vás musíte udělat i dnešního rána. To Petrovo kázání, které měl v Jeruzalémě před 2000 lety, o tom, že Bůh dosvědčil Krista, o tom, že Bůh předurčil Krista, o tom, že Bůh vzkřísil Krista, jaký to bude mít vliv na vás? Co to znamená pro váš život dnešního rána? A ta první věc, kterou bych rád zmínil na závěr dnešního kázání, je pro ty z vás, kteří mu patříte. Pokud jste znovu zrozeni, pokud jste ospravedlněni, pokud jste adoptováni do jeho rodiny, pokud jste v jeho království, tak dávejte dobrý pozor. Podívejte se kolem sebe. Podívejte se na lidi, kteří sedí kolem vás tady na tom místě. Podívejte se na ten zbor, do kterého vás Bůh ve své milosti a ve své moudrosti zakořenil. Každý jeden z těch lidí, kteří sedí kolem vás a jsou znovu zrozeni, jsou lidé, kteří s váma budou na věčnosti. Byli vykoupeni stejným Kristem, byli vykoupeni do stejné rodiny. Všichni ti, kteří zde sedí jako znovu zrození lidé, jsou lidé, se kterými vy jako znovuzrozený křesťan budete trávit celou věčnost. My budeme spolu u jeho nohou a budeme ho celou věčnost společně oslavovat. Co vzkříšení Pána Ježíše Krista znamená pro vás? Jak by mezi námi mohla být zášť? Jak by mezi námi mohla být hořkost? Jak by mezi námi mohlo být soupeření? Jak by mezi námi mohlo být neodpuštění? Jak by mezi námi mohlo být předhánění se, jak by mezi námi mohly být pomluvy, jak by mezi námi mohla být nevraživost. Když jsme Kristem vykoupeni, až jsme učiněni jedním tělem Kristovým, až jsme učiněni jednou církví, jedními bratřími a sestrami v těle Božím a máme společný úkol oslavovat Pána Ježíše Krista, který je naší hlavou, za ním jít a jemu se podřizovat. My jsme byli vykoupeni proto, abychom mohli být s Bohem a se zbytkem svatých celou věčnost. Ale věčnost začíná už tady.
Proč nemít naše vztahy v pořádku? Proč neprosit o odpuštění, kde je potřeba prosit o odpuštění? Proč si neodpustit tam, kde je potřeba odpustit? Proč se nezbavit kořenu hořkosti, kde je potřeba se zbavit kořenu hořkosti? Proč nepřijít a nedát věci do pořádku dnešního rána, když od dneška budeme na celou věčnost spolu s těmi bratřími a sestrami, kteří jsou kolem nás, kteří jsou stejnými hříšníky jako my a kteří přijali stejnou boží milost jako my a bylo jim odpuštěno stejně jako nám. Proč bychom čekali až na věčnost, kde naše vztahy budou dokonalé, protože naše tělo bude oslavené, když můžeme kvůli tomu, co Kristus vykonal a kvůli Duchu Svatému, kterého nám dává a kvůli tomu, že zlomil pouta hříchu na našich životech, žít tak, jak budeme na věčnosti, už nyní na zemi. Proč bychom to neudělali jako znovuzrození? Jaký dobrý důvod máte? Čemu vám přispěje a k čemu vám pomůže, když budete dál zahořklými, když místo toho, abyste řešili věci dál, budete je neřešit nebo pomlouvat nebo s nimi nic nedělat? Čemu to pomůže? Komu to pomůže? Jak to oslaví Pána Boha a jak to bude k vašemu dobru? Ježíš splatil vše. A my v některé písni zpíváme vše mu dluhuji. Vše mu dlužím. A to znamená moje totální podřízení se. To znamená jeho totální nadvládu nad mým životem a dělám to, co on chce, abych dělal. Ne kvůli tomu, abych si zasloužil nebe, ne kvůli tomu, abych jako Luther se snažil lézt do nebe, ale kvůli tomu, že Bůh mě spasil a zachránil a proto já nyní chci žít pro jeho slávu. Pro ty z vás, kteří nejste znovu zrozenými, pro ty z vás, kteří dále jdete vlastní cestou, pro ty z vás, kteří dále žijete svůj vlastní život pod svojí vlastní nadvládou, tady je co vzkříšení Pána Ježíše Krista, tady je co ten text, který jsme četli, znamená pro vás. Potom, co apoštol Petr dokázal toto své první povelikonoční kázání, lidé, kteří stáli kolem něj, mnoho z nich řeklo, co máme udělat pro to, aby nám byly odpuštěny hříchy. Co máme udělat pro to, abychom byli usmířeni s Bohem. Skrze kázání Božího slova Pán Bůh promlouval do jejich srdcí a ukázal jim, jak velkými hříšníky jsou, ukázal jim, jak svatým je Pán Bůh, ukázal jim, že Pán Ježíš Kristus je skutečně tím králem slávy, kterého oni ukřižovali. A oni se nyní ptají, co máme dělat, aby jsme měli pokoj s Bohem, co máme dělat pro to, abychom byli usmířeni s Bohem. A Petr jim neodpovídá, běžte do Říma, klaněte se relikvím. A Petr jim neodpovídá, běžte a nechte se pokřít. A Petr jim neodpovídá, modlete se růženec a modlete se zdráva s Maria. A Petr jim neodpovídá, dělejte tady to a dělejte tamhle to. Neposílá je na svatá místa. Neříká jim, že mají jít líst po nějakých schodech a že se mají snažit dostat Bohu svým vlastním způsobem. Ale říká jim, aby prosili o odpuštění, aby vložili svoji důvěru a svoji naději v Pána Ježíše Krista. Aby skrze vzkříšeného Krista šli přímo k Otci. Aby prosili o odpuštění. Aby přijali usmíření. Aby byli přidáni do Boží rodiny. Božího království, Božího těla, Kristovy církve. Vážení přátelé a děti, pokud nejste znovu zrozené, tohle musí být i vaše reakce. Tohle je, co vyžaduje Petrovo kázání. Tohle je, co vyžaduje dnešní kázání. A i když neuděláte jakoby žádné rozhodnutí toho dnešního rána a jenom přehlídnete a přeslechnete všechny ty věci, které byly řečeny do tohoto momentu, tak i tak děláte velice jasné rozhodnutí. Protože jsou pouze dvě možnosti. Buď můžete kleknout na kolena a prosit Boha o odpuštění, a vyznat ho jako Boha a Pána nad svým životem a vložit svoji naději a důvěru se svojí záchranou pouze jedině v Pána Ježíše Krista, anebo můžete jít spůrně vůči od něho, anebo můžete jít jenom velice tiše a velice krásně a velice mile a velice tiše ho ignorovat a přehlížet a i nadále z něho dělat lháře. Tak či tak je to rozhodnutí, které závisí na vás. A my se modlíme, já se modlím, aby Pán Bůh dal milost každému jednomu z vás, tak jak ji dal nám, aby proměnil vaše srdce.
aby vám pomohl udělat to, co můžete udělat pouze z jeho milosti. Pane Bože, Otče náš, my ti moc děkujeme za dnešní ráno. Hospodine, jak jsme vděčnými za to, že ty jsi vykonal to, co nikdo z nás vykonat nemohl. Bože, prosíme tě o to, prosím tě já za sebe a prosím tě za náš sbor, aby si nám pomáhal žít na základě vzkříšení, na základě toho, že Pán Ježíš nám vydobil ospravedlnění. Prosíme tě za to, aby si nám pomáhal žít v jednotě i v našem místním společenství, aby se nám pomáhal napravovat, dávat do pořádku to, co je potřeba napravit a dát do pořádku. Děkujeme Bože za všechno to, co si nám odpustil, naše minulé, přítomné i budoucí hříchy. Byly odpuštěny a bylo za ně zaplaceno v Pánu Ježíši Kristu, jak bychom mohli být pomalými v tom, si odpouštět navzájem, tam, kde ty jsi byl rychlý v tom, aby si odpustil nám. Bože, děkujeme za to, že se můžeme těšit na to, že jednoho dne buď se vrátíš Pánu Ježíši Kristu a vemeš nás, uchvátíš nás, vytrhneš nás z této země a vezmeš nás tam, kde jsi ty, kde je Pán Ježíš. Naše těla budou proměněna. A nebo naše těla budou vzkříšena. Pokud nám dáš zakusit smrti, tak víme z 1. listu Tesalonickým, že naše těla vzkříšíš a budeme mít oslavené tělo, jako měl Pán Ježíš. Děkujeme, že se nemusíme bát smrti. Díky za to, že můžeme vidět, kam jdeme. Děkujeme za to, že jsi nám dal to, co jsme si nezasloužili. Za to tě oslavujeme a velibíme. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.